Chtěl bych vám všem poděkovat za to, že jste přišli, a zejména paní předsedkyni, protože tam má jistě tolik důležitějších starostí, než se dívat na moji přednášku, takže o to víc si toho vážím, ale vážím si toho, že jste všichni přišli. Tak, já se budu věnovat rostlinám, ta příští přednáška bude úplně o něčem jiném, takže možná je dobré začít tím, že si řekneme, co to je genom, protože budeme mluvit o čtení genomu. Genomem rozumíme veškerou DNA, to je nositelka dědičné informace, která představuje jednu úplnou kopii dědičné informace organismu. Jak asi víte, většina DNA je soustředěna v buněčném jádře a aby se tam vešla, protože ta molekula je velmi dlouhá, jak si řekneme, tak postupně kondenzuje, interaguje s proteiny, různými typy proteinů, takže se nakonec v vozovkách smotá tak, aby se do toho malého prostoru buněčného jádra vešla. A v průběhu buněčného dělení kondenzuje ještě více a vytváří struktury, kterým říkáme chromozomy. Proto, co budu říkat dál, je možné důležité upozornit, že dědičná informace není představená jednou dlouhou molekulou DNA, ale že ta molekula DNA je rozdělena na menší části a to jsou ty chromozomy. A u většiny organismů jsou ty chromozomy v párech. Jeden dostáváme od maminky a jeden od tatínka, takže ty chromozomy jsou v párech. Možná je také dobré připomenout, co ta DNA dělá, nebo jak je dědičná informace v molekule DNA kódovaná. Molekula DNA je tvořena dvou šroubovicí, dvou komplementárních řetězců, které obsahují dusíkaté báze a jenom čtyři, nebo ty základní jsou jenom čtyři, cytozin, guanin, adenin, antimin, čili C, G, A, T. To jsou ta písmenka dědičného kódu a jejich pořadí vlastně kóduje tu informaci v DNA. Seskupení těch písmenek může kódovat nějaké bílkoviny, nějaké regulační molekuly, které řídí růst a vývoj organismu. O čem bych dnes tedy chtěl mluvit? Zaprvé vysvětlit vám motivaci této práce a i této přednášky, to znamená odpověď na otázku, jestli opravdu potřebujeme sekvence genomů rostlin. Potom upozorním na to, že dědičná informace rostlin je poměrně složitá a pokusím se vám velmi jednoduše vysvětlit, čím to je? Proč rostliny mají takhle složitou dědičnou informaci? No a pak odpovím na otázku, jestli teda máme dost odvahy, energie a schopnosti přečíst tuto dědičnou informaci. A samozřejmě bych v přednášce chtěl jaksi zakomponovat do té přednášky to, co děláme my v naší laboratoři a mohli jsme dělat díky podpoře akademické prémie. A ukážu vám, že ten problém je možné zjednodušit. A ukážu vám, že to naše zjednodušení spočívá vlastně v jakési formulaci varianty genomiky. Genomika je vědní odbor, který se snaží přečíst dědičnou informaci a vysvětlit její funkci. A ta naše varianta spočívá v tom, že tu dědičnou informaci rozdělujeme na menší části a čteme dědičnou informaci jednotlivých chromozomů, proto chromozomová genomika. No a samozřejmě bych měl zdůvodnit, k čemu všemu to bylo dobré a pokusím se ukázat pár příkladů. Ale ještě zase pro ty, kteří s rostlinami nepracují, dovolte mi, abych vám vysvětlil, proč máme studovat rostliny. Bez rostlin by na Zemi nebyl život, na tom se snad asi shodneme, a mají celou řadu vlivů, včetně toho, že pro nás vyrábí kyslík a podobně, ale v kontextu mé přednášky je důležité upozornit, že téměř veškerá naše strava pochází přímo nebo nepřímo z rostlin, čili nebýt rostlin, tak nemáme co jíst, protože i zvířátka se krmí rostlinnými produkty. A ten problém, k kterému se pomalu blížíme, je růst světové populace. Je téměř jisté, že kolem roku 2050 nás bude 10 miliard, to je o 2,5 miliardy více než v současné době, čili během poměrně krátké doby naroste populace světová. A ty odhady jsou velmi nepřesné, ale spokojíme se s konstatováním, že budeme muset vyprodukovat asi o 60% potravin více, než produkujeme nyní. Přitom, že zeměkouli nezvětšíme, obdělávanou půdu plochu nezvětšíme, spíš se snažíme ji ničit a bude ji ubývat. Při tom všem je dobré si uvědomit, že už teď většina nebo dost velká část populace nemá dostatek potravy a téměř 1 miliarda lidí trpí chronickou podvýživou. A to je dost alarmující, zejména v souvislosti s tím, že mnohé světové organizace proklamovaly snahu
vymazat hlad z povrchu zemského do roku 2030, takže to se určitě nestane. A někdy přednáším společnosti, kde jsou lékaři a pracující v biomedicínském výzkumu, tak je vždycky já trošku provokuju a řeknu jim, že na hlad umírá více lidí, než lidí, kteří umřou na malárii, AIDS a tuberkulózu dohromady. A argumentuju tím, že by bylo dobré přidat na ten výzkum, který se věnuje rostlinné biologii. No a ty naše snahy naráží na další problém, a to je změna klimatu, která už teda je zřejmě jasná. A zase velmi, velmi hrubé odhady přichází z čísly jako 20-15% úbytku výnosu klíčových plodin, jako je rýže a pšenice, a samozřejmě následným růstem ceny. Pokud vás straším možným nedostatkem potravin, je dobré se poučit z historie, to je vždycky moudré, a vlastně takovou situaci, nebo k takové situaci se lidstvo už jednou blížilo, bylo to někde v těch 50. letech minulého století, a především v oblasti Asie, kdy hrozil hladomor v obrovských oblastech, který mohl zasáhnout desítky, možná stovky milionů lidí. Celé to nebezpečí a ten problém se podařilo vyřešit díky takzvané zelené revoluci, která jaksi přivedla nebo zavedla pěstování nových odrůd zemědělských plodin, především rýže, pšenice a kukuřice, krátkostébelných, které měly vyšší výnosy. Ovšem ty vyšší výnosy měly za cenu samozřejmě dostatku nebo zajištění dostatku vláhy a především intenzivního hnojení a odpovídající agrotechniky. Nicméně to byla jaksi strategie, která zvítězila a která pomohla odstranit tento problém. Takovým představitelem zelené revoluce byl Norman Borlaug, americký šlechtitel působící v Mexiku, který za celý ten úspěch dostal Nobelovu cenu. To byl velmi modrý muž, který nás upozornil, že sice zelená revoluce pomohla odehnat nebezpečí hladomoru, ale jenom na určitou dobu, protože si dobře uvědomoval, že populace poroste. A my jsme samozřejmě neudělali nic, protože lidé, stejně tak jako politická reprezentace, myslí obvykle na krátkodobé cíle a to, co by za 30 let je příliš asi nezajímalo. No a výsledek je zde. Tempo zvyšování výnosů zemědělských plodin je nedostatečné. Pokud chceme dosáhnout 60% nárůstu výnosu, potřebujeme zdvojnásobit růst výnosu plodin. To se neděje. Takže nůžky mezi očekávaným výnosem a tím, který bychom potřebovali, se rozevírají. A takovým krásným dokladem je aktuální informace, pokud to sledujete. V sezóně 2018-2019 se urodí méně pšenice, než kolik spotřebujeme. Máme zásoby celosvětové na několik měsíců, ale pokud by tato situace měla trvat několik let po sobě, dostaneme se na hranu a budeme jíst jenom tolik, kolik vyprodukujeme, a pokud vyprodukujeme ještě o něco méně, už to pšenice nebude, a samozřejmě to bude znamenat velký problém pro rozvojové země, kde jsou potraviny drahé a kde si lidé nemohou dovolit platit víc, aby je získali. Čili můžeme konstatovat, že možnosti klasických technik šlechtění naráží na limity a snadná řešení evidentně byla použita. Jaká řešení se nabízí? Říkáme jim nové techniky šlechtění, o kterých hodně mluvíme, a ty by měly pomoci urychlit šlechtění a získat rostliny s novými vlastnostmi, které klasickými metodami získat nemůžeme. Čili cílem by bylo vysoká produkce, ale za udržitelných podmínek. Můžeme mluvit o tom, že ty rostliny budou odolnější vůči stresu, budou umět lépe využívat živiny z půdy. Uvědomme si, že třeba fosfátová hnojiva jsou neobnovitelným zdrojem, takže jednou je vyčerpáme. Pokud budou rostliny schopné využívat více to hnojivo, budeme moci méně hnojit. Podobně to s dusíkem, na jehož výrobu spotřebuje lidstvo několik procent energie. Celosvětová spotřeba energie, z ní jde několik procent na výrobu umělých dusíkatých hnojiv. Čili to všechno bychom mohli vylepšit. A samozřejmě já mám rád science fiction, asi jako vy, takže můžeme uvažovat o tom, že budeme pomocí těchto technik domestikovat nové plodiny. O tom se mluví dlouho. Existuje spousta planých druhů rostlin, které jsou adaptované na určité nepříznivé podmínky, kde naše plodiny nerostou. Ale nemají výhodné vlastnosti, mají malý výnos, kvalitativní znaky nejsou to, co čekáme. Pokud je budeme umět modifikovat tak, aby si nechali ty původní vlastnosti a přitom měli třeba vyšší výnos, máme další možnost, jak obohatit vlastně zdroje potravy pro lidstvo, protože momentálně nás živí jenom několik málo druhů rostlin. No, můžeme mluvit o zvyšování účinnosti fotosyntézy, což je věc, na které se pracuje a vypadá jako velmi nadějná strategie, kdy ze stejné rostliny vyprodukujeme více energeticky bohatých látek, jednoduše protože ta rostlina umí lépe
využít sluneční energii. No a už jsem mluvil o dusíku, pokud naučíme i jiné rostliny, než ty, které to umí fixovat vzdušný dusík, zase si hodně pomůžeme. To všechno vlastně je založeno na tom, že umíme nebo můžeme měnit dědičnou informaci rostlin. Čili ty klasické techniky obohatíme o možnost přímo modifikovat dědičnou informaci, či to pořadí těch písmenek v dědičném kódu, v té molekule DNA, o kterém jsem mluvil, změníme tak, aby ta rostlina produkovala bílkoviny, proteiny, regulační látky, které bychom chtěli. Ty techniky zahrnují jednak přenos genů, čili máme gen v nějaké rostlině, o kterém víme, jak funguje a přeneseme ho do jiné rostliny. To se setkává s poměrně velmi negativním ohlasem populace, ale máme novější techniky, které nemusí do té rostliny nic vnášet nebo do té dědičné informace, ale jenom změní pořadí písmenek. Čili jako byste si vzali počítač a jednu větu změnili tak, že vyzní nějak jinak. Čili změníme tu instrukci. Ovšem, to ale samozřejmě znamená, a jistě vás už to napadlo, že pokud chci měnit text, tak ho musím mít. To znamená, že k tomu, abych tyto techniky použil, musím tu dědičnou informaci znát. A to je další část mé přednášky, kdy se vám pokusím ukázat jednak, jak dědičná informace rostlin vypadá, a potom na to navážu tím, jak ji můžeme luštit a číst. Dědičná informace rostlin je poměrně velká, ale máme velkou škálu, takže zatímco některé rostliny mají relativně malou, pokud si budete myslet, že 400 milionů písmenek je málo, tak třeba rýže má malou dědičnou informaci, a třeba taková kukuřice už jí má velkou, asi 2,5 miliardy, no a pšenice, o které už jsme mluvili a o které budeme mluvit dál, jich má asi 16,5 miliardy. Čili 16,5 miliardy písmen dědičného kódu. Můj kolega Honza Bartoš spočítal, že genom pšenice obsahuje tolik znaků, kolik by obsahovalo 3000 výtisků celé série Harryho Pottera. Takže si představte tu pyramidu textu, kterou vlastně máme přečíst a máme ji rozumět, pokud ji chceme modifikovat. Těžko můžeme modifikovat text, kterému nerozumíme. No a jenom pro srovnání a připomenutí, člověk je někde kolem 3,2, 3,3 miliard, čili ta pšenice má dědičnou informaci mnohem větší než člověk, a přitom si uvědomíme, že dědičná informace člověka byla přečtena už před mnoha lety, a pokud budeme realisté, uvědomíme si, že za stolik pokroku to zatím nepřineslo. Tím nechci zhazovat úsilí těch genomiků, spíš chci zdůraznit to, jak je složité dědičnou informaci analyzovat a využívat ji v náš prospěch. Proč jsou genomy rostlin obézní? Proč jsou teda vlastně tak velké? To si myslím, je zajímavý biologický problém, kterému naštěstí už dnes rozumíme, takže vám můžu vysvětlit, čím to, že třeba pšenice tu dědičnou informaci má takhle obrovskou. V průběhu evoluce docházelo k postupnému zvětšování dědičné informace. To se týká člověka a v podstatě všech organismů. Mohly za to především sekvence, které se v genomu opakují. To jsou většinou mobilní elementy a můžeme si je představit tak, že to je nějaká věta v textu, která se vymkne kontrole a v té knize se vám začne množit. Čili ta věta vám naskáče do jiných kapitol, kde nemá co dělat, kde vůbec nedává ten text smysl, ale bude tam. Čili najednou namnožíte tu jednu větu nebo to, co kóduje ten mobilní element, a pokud to uděláte ve 100 000 kopiích, tak samozřejmě, že ta kniha naroste, ale vlastně tam bude, zjednodušeně řečeno, nesmyslný text. Ty věty, pokud mám teda zůstat do tohoto příměru, budou skákat všude, poměrně nekontrolovaně, a mohou skákat sami do sebe. Takže se to vlastně dále ještě komplikuje a to se snaží ukázat tady tento obrázek. To je schéma dědičné informace pšenice tvrdé a zobrazuje úsek, který je dlouhý 300 000 bází, čili relativně malý vzhledem k velikosti celého genomu. No a když se zeptáme, z čeho se skládá, tak odpověď je, většina se skládá z různých mobilních elementů, které jsou zde naznačeny barevně. Či ty věty, které se utrhnou z kontroly a budou všude skákat, jsou různé. Není jenom jedna věta nebo jeden typ elementu. No a když se podíváte, tak vidíte, že naskákali různě, všelijak chaoticky a dokonce sami do sebe. No potom, když budete chtít ten text číst, tak jste zcela ztraceni, protože dokonce ani nebudete schopni tu větu, která se množila, identifikovat, protože do ní naskákali další věty, další texty. No a když se vrátíme k tomu, co vlastně v tom genomu a priori hledáme, to jsou geny, to jsou genové sekvence, to jsou zase krátké úseky textu relativně, které kódují nějaké bílkoviny, stavební části, buňky organismu, regulační molekuly. No a když se zeptáte, kde teda jsou, tak odpověď je 1, 2, 3, 4,
4, 5, jenže 4 jsou mutované, takže zase mají ten text zkomolený a v celém tom úseku jenom jeden na tomto místě. To znamená, že ve 300 tisících písmenkách najdeme jenom jeden malý úsek, který kóduje gen, který má nějakou funkci. Což samozřejmě jistě chápete, že z toho jde trošku, z toho máme mražení zádek. Tak, to množení textu nesmyslného nebyl jediný mechanismus zvětšování genomu a velmi zásadní mechanismus, který se také ale týká i evoluce člověka, obratlovců obecně, je zdvojování genomu. V průběhu evoluce docházelo k událostem, kdy se celá dědičná informace zdvojnásobila. Prostě jste vyrobili ještě další kopii. A je tím, jak studujeme a sekvenujeme genomy, tak získáváme jasnější obrázek na tom, jak se to vlastně, jak a kdy se to dělo. A z toho vypadl krásný výsledek, který jednoznačně ukazuje na to, že k mnoha událostem, kdy se dědičná informace zdvojovala, došlo někdy na rozlani křídy a paleogénu a to je období, kdy došlo k hromadnému vybírání druhů díky změně klimatu životních podmínek na Zemi. A tady se dává do souvislosti právě to zdvojení dědičné informace s tou změnou podmínek. Představte si, že máte určitou sadu instrukcí, sadu genů, a já vám vyrobím ještě jednu kopii této sady, či máte těch genů dvakrát víc. A teď máte za úkol reagovat na změněné podmínky. Je dost riskantní zasahovat do těch instrukcí, když to zase připomínáme třeba k počítačům, které jsou životně důležité pro to, abyste fungovali jako organismus. Ale vy máte další sadu genů, kterou můžete ladit. Takže vy tu další sadu genů vyladíte na ty změněné podmínky, nebo samozřejmě to dělá selekce, bude to trvat miliony let, ale v konečném důsledku ta duplikace je velmi chytrý nástroj evoluce, jestli chcete, jak vyrobit další variabilitu. Čili když se vrátíme k tomu prvnímu obrázku, na kterém jsem vám teda opakoval ty základní znalosti z genetiky, tak vlastně pokud máme teda chromozomy ve dvojicích, tak po té polyploidizaci, po tom zdvojení genomu, budeme mít od každého chromozomu 4 kopie. To není trvale udržitelný stav, teda respektive zase z hlediska evoluce, a budeme počítat v milionech let, krátkodobě ano. A to, co se děje, že se ten genom bude snažit vrátit do situace, kdy od každého chromozomu bude mít jenom 2 kopie. Čili bude se to snažit nějak přeskládat a ten počet chromozomů redukovat zpátky na 2 sady. Proč 2 sady? Protože v průběhu meiózy, kdy vznikají pohlavní buňky, chcete pohlavní buňky, které budou mít jenom jednu sadu chromozomů a po spojení s tou druhou pohlavní buňkou vznikne vlastně buňka, která bude základem nového organismu, který bude mít ty sady dvě. Tak, toto je obrázek, který je možná trošku redundantní, tak já se omlouvám, pokud doufám, že vás s ním nepopletu. To je obrázek kolegy Martina Lisáka z CEJTECu, který dobře ukazuje tady ty změny a oni jako model studia tohoto procesu používají čeleť brukovité. A krásně ukazuje, a oni to dokumentovali, co se vlastně v evoluci děje. Po zdvojení počtu chromozomů nastává stav, o kterém jsem řekl, že není trvale stabilní, a ty chromozomy se budou všelijak přeskládávat tak, aby se zredukoval ten počet tak, aby byly opět jenom v párech. Jenže po tomto procesu, nebo po té události může následovat další zdvojení, či zase máme tady 2 sady, a to může zase být následováno přeskládáváním. Tak když budete sledovat ty barvy, tak vidíte, co z toho genomu uděláme. Jak ho všelijak nakombinujeme, namnožíme, přeskládáme. A teď vy máte takto zdemolovaný text číst a interpretovat. Čili to opravdu není jednoduchý úkol a připomínám jeho velikost. Miliardy písmen dědičného kódu. No a ta polyploidizace samozřejmě, ta vrchol nebo vysoká frekvence těch polyploidizačních událostí byla datovaná hodně dávno. Ale samozřejmě evoluce funguje nepřetržitě, to znamená, že k polyploidizaci dochází, i v současné době máme i nejnovější polyploidy, které vznikly někde před 100 lety. A totéž vlastně se týká pšenice, na jejíž evoluci se podělily 2 hybridizace, to znamená 2 křížení a 2 zdvojování genomu. A tady už asi tušíte, proč ta pšenice vlastně ten genom má takhle velký. Asi před 500 000 roku se skřížily 2 diploidní trávy, či každá měla jenom 2 sady chromozomu, a dali vznik předchůdci tetraploidní pšenice, tu, kterou pěstujeme a děláme z ní těstoviny. A
Ta ale, to křížení dopadlo tak, že si ten vzniklý druh ponechal dvě sady chromozomu jednoho rodiče a dvě sady chromozomu druhého rodiče, čili měl čtyři sady. Jenže to recentní polyploid a zatím nedošlo k nějakému přeskládávání a redukci počtu chromozomů. To ale znamená, to vám jistě došlo, že de facto jsme ten genom je tak velký, jako je součet genomů těch dvou rodičovských druhů, Triticum uratu a Aegilops meltoides. Čili už tady došlo ke zdvojení genomu. To není vše. Tuto pšenici člověk domestikoval na počátku zemědělství a když ji pěstoval, a nemáme jasnou úplně představu, kdy, jak, a máme jenom rámcovou představu, tak náhodně došlo ke skřížení této pšenice, kterou pěstoval, s další planou trávou, Aegilops tauši, která dodala další sadu chromozomů, jenže tím křížením, tím spojením těch druhů došlo zase k témuž. To znamená, že si ten rodič zachoval všechny chromozomy a k tomu se přidali obě sady chromozomů Aegilops tauši. Čili ta naše pšenice má 6 sad chromozomů a vlastně má 3 subgenomy. Ta dědičná informace se skládá ze 3 subgenomů A, B a D, a proto je tak složitá. A ona je opravdu gigantická. To už jsme si řekli, ale protože už to všechno víte, tak tomuto obrázku budete rozumět. Pšenice má 3 různé genomy nebo subgenomy v sobě, které pochází od těch rodičovských druhů a zatím nedošlo k jejich nějakému přeskládání a sjednocení do nějaké menší sady. A ta velikost toho genomu, které před ještě 10 lety šla hrůza, se dobře ukáže srovnáním s jinými rostlinnými a živočišnými druhy. Tak třeba Arabidopsis thaliana je velmi populární model pro molekulární biologii a její dědičná informace je menší než jedno ramenko jednoho chromozomu pšenice. Totéž se týká drozofily, velmi populární model pro genomiky. I když půjdete na vozovkách větší genomy, tak třeba genom rýže odpovídá jenom jednomu dlouhému rameni chromozomu pšenice a zase čtverzubec, jeden z modelů genetiky obratlovců, totéž. Čili vidíme, jak malou část genomu představují jejich genomy, malou část genomu pšenice. No a i když půjdete na ty velké genomy, to znamená kukuřice, kterou jsem zmínil, nebo člověk, tak náš genom odpovídá velikosti jenom 4 chromozomů pšenice a ona jich má 21. Čili vidíme, jak gigantický a složitý genom to je. No a otázka vlastně už dávno byla, jestli tak velký a složitý genom jde přečíst, protože je to důležitá plodina, my ji chceme šlechtit a modifikovat, chceme ty modelní nástroje využívat, no ale bez znalosti dědičné informace to nejde. No a odpověď je, že díky pokroku technologie sekvenování to začalo, a dneska už je reálné. A čím to? No, je to tím, že postupně se vyvinuli sekvenátory takzvané nové generace, které v principu nemají problém s množstvím DNA, to znamená s množstvím bázy. Ty sekvenátory jsou schopné přečíst jakýkoliv genom. Přečíst znamená jenom přečíst krátké úseky DNA, k tomu se ještě vrátím. Či zase tak jednoduché to nebude, jak uvidíte. A jenom jako ukázku se podívejme na 3 asi nejpopulárnější sekvenátory firmy Illumina, která představuje takovou vlajkovou loď této technologie, a NovaSeq 6000, který my kupujeme momentálně do centra regionu Haná, tak představte si, jakou má kapacitu. On je schopen přečíst 167 až 6000 miliard písmen dědičného kódu. Je schopen to udělat za 2 dny a ty úseky, které čte, jsou ale krátké. A to je vlastně trošku nevýhoda těchto sekvenátorů a těch nových technik sekvenování. Či na jedné straně jsme zcela vyřešili problém kapacity, není problém přečíst 17 miliard písmen, není problém je přečíst je 100x. Problém je, co s tím uděláme, protože dostaneme krátká čtení a my už jsme si řekli na tom obrázku, jsme si ukázali, jak je ten genom všelijak pomíchaný, jak máme úseky věd přerušené a bez kontextu a delšího textu tomu textu nejsme schopni rozumět. Takže nemáme problém s tím přečíst tolik DNA, máme problém poskládat a interpretovat ta čtení. Jak vlastně to děláme, jak se to dělá? Čili ty moderní metody sekvenování, kterým někdy říkáme shotgun, v podstatě připomínají styl práce, nebo určitě to tak neuděláte, ale představte si, že byste to takhle měli dělat, že čtení knihy začnete tím, že ten text rozsekáte na malé kousičky.
teď to zamícháte všechno do koše a budete se snažit tu knihu přečíst. Tak to opravdu vypadá jako hodně nesmyslná strategie a ona v principu funguje a jenom velmi, velmi rychle si ukážeme jak. Čili máme spoustu náhodných čtení, obrovská množství a vy se budete snažit je nějak poskládat a tak, abyste tomu textu rozuměli. Tak, pokud nebude ten text redundantní, to znamená každá věta, každé slovo tam bude jenom jednou v tom textu, tak to zvládneme. Protože my si ty úseky krátké, které přečteme, naskládáme tak, aby pod sebou byla ta stejná písmenka a nakonec dostaneme nějakou konsensuální sekvenci. Takže vlastně ten text přečteme. Jenže vy už víte, že to tak vlastně nevypadá v genomu a že naopak je tam všechno mockrát a všelijak nakombinované a popletené. Zejména ty repetice, to dlouho byly a pořád zůstávají problémem. Představte si, že máte tu větu, která se rozhodla namnožit se a je v textu na všech různých místech, že ji tam máte mockrát. Takže vy dostanete tady tohle čtení z té jedné kopie věty, to je ta repetitivní sekvence, ale stejná čtení dostanete ještě z této kopie. Kdybyste věděli, jak je to, tak byste věděli, že tato kopie je na tomto místě textu a tato kopie je na tomto místě textu. Ale vy to nevíte, vy jste ten text rozsekali a dostáváte tohle, čili vám se to všechno poskládá takhle dohromady a my vůbec nebudeme vědět, kolik kopií té repetice tam je a hlavně nebudeme vědět, kde se v tom textu nachází, protože vlastně nemáme žádný orientační bod, nemáme možnost, jak to zjistit. Čili to je velký problém čtení. A to byla jedna z motivací vlastně vývoje našeho přístupu pro čtení dědičné informace. I princip, omlouvám se matematikům, pamatuju si z gymnázia per partes metodu, kdy ten problém si můžu zjednodušit tak, že to, co mám číst, si rozdělím na části, čili nerozsekám tu knihu celou na malé kousky, ale na malé kousky rozsekám ty jednotlivé kapitoly. Jako pořád to bude velmi obtížný úkol, ale už to bude trošinku jednodušší. A to je přesně to, co my jsme navrhli a to, co Mezinárodní konsorcium pro sekvenování genomu přijalo jako hlavní a výchozí strategii pro čtení genomu pšenici. Čili my tu dědičnou informaci, kterou, jak si vzpomenete, skládá se ze tří subgenomů ABD, každý je představován 7 chromozómy, rozdělíme na chromozómy. Čili nebudeme ani číst jednotlivé subgenomy, ale budeme číst jejich jednotlivé chromozómy. Čili těch 21 chromozomů můžu naizolovat jednotlivě a budu číst jejich jednotlivé dědičné informace. Čili ten problém, tu komplexitu redukují mnohonásobně, protože jeden chromozom bude představovat jenom několik málo procent celého genomu. To je naprosto zásadní krok. Zejména když uvážíme, že ty tři genomy pocházejí z příbuzných druhů a ty sekvence těchto chromozomů se dost podobají. No a my jsme ještě použili techniku, ale tu nebudu příliš dále zmiňovat, která to ještě dále zjednodušila a dokonce jsme byli schopni číst jednotlivá ramena chromozomu a pak jsme se dostali na snížení komplexity o 2 řády. To zásadně změnilo vlastně celý ten problém sekvenování. No, ono se to lehce řekne, že to rozdělíme ten genom, ale jak to uděláte? A tady samozřejmě pomohla technika, s kterou pracuji po celý život, a je to průtoková cytometrie. Průtoková cytometrie byla vyvinuta jako metoda pro analýzu mikroskopických částic, pro analýzu optických vlastností mikroskopických částic, a rozumí se buněk, krevních buněk především. A já nemám čas, abych vám tu techniku popsal, protože samo o sobě je to úžasná technika, a já zůstanu u chromozomu. V případě chromozomu tu techniku používáme tak, že připravíme suspenzi chromozomů, čili vyizoluju z rostlinných buněk chromozomy, čili ty buňky se budou muset nacházet v době, kdy se dělí, kdy ty chromozomy, jestli si vzpomenete na ten první obrázek, budou kondenzované, budou od sebe odděleny. Ty chromozomy naizolujeme do suspenze, můžeme je nabarvit nějakým barvem, které barví DNA, a budeme je měřit pomocí průtokového cytometru. To měření probíhá tak, že ten cytometr uspořádává ten vzorek do tenkého vodního paprsku, ve kterém ty buňky se pohybují nebo chromozomy jeden za druhým. To znamená, že každý zvlášť můžeme měřit a analyzovat a můžeme analyzovat rozptyl světla, ale zároveň fluorescenci. Pokud ty chromozomy nabarvíme tak, že nabarvíme DNA, můžeme měřit množství DNA v každém chromozomu. A pokud ty chromozomy se budou lišit velikostí, jak tady naznačujeme, pak vlastně dostaneme histogram fluorescence, kdy každý chromozom je reprezentovaný odděleným píkem, no a pak máme naději ten chromozom třídit, ukážu hned jak.
To, co je důležité pro ty naše experimenty, je, že cytometr pracuje velkou rychlostí. Je schopen měřit velké populace. Měříme rychlostí tisíce za vteřinu. Čili jsme schopni měřit velké populace chromozomů a pokud budu třídit, natřídit velká množství. To třídění se děje tak, že se ten vodní paprsek roztřepává na malé kapičky a zase nepůjdu do detailů. Kapku, která obsahuje chromozom, který mě zajímá, ten cytometr o tom informuje tak, že označím ty píky, které ty jednotlivé chromozomy představují. Tu kapku ten cytometr odchýlí nabitím a průchodem v elektrostatickém poli a na konci dne mám několik set tisíc chromozomů stejného typu. Čili tu dědičnou informaci rozdělím na chromozomy a jsem schopen na konci dne mít zkumavku, ve které mám jeden chromozom, který představuje 1/21 celého genomu pšenice. Čili vím přesně, že všechny sekvence, které čtu, budou pocházet z jednoho chromozomu. Jenom kratulínko, kdybyste se chtěli zeptat, jak to děláme, to je technika, kterou jsem vypracoval hodně dávno, ale je velmi úspěšná. Dodezí používáme, dodezí modifikujeme pro další a další druhy. Teď tam mám kolegyně z Austrálie, která to dělá u braziky, a kolegu z Číny, který to dělá u cukrové třtiny. A ten princip je relativně jednoduchý. Pěstujeme semenáčky na hydroponickém roztoku, výměnou různých chemikálií donutíme buňky v té kořenové špičce, která roste, aby se dělily ve stejný okamžik. A pokud se dělí ty buňky ve stejný okamžik, jsou v nich chromozomy. My v tom případě to dělení zastavíme, fixujeme a homogenizací těch kořínků dostaneme chromozomy. Důležité je, že těch chromozomů je možné takhle izolovat hodně, a že ty chromozomy jsou intaktní. Tady vidíte obrázek jednoho chromozomu, myslím, že to byl Bob, to už je hodně stará fotografie. Vidíte dvě chromatidy, což není důležité, o těch jsem nemluvil, nějakou konstrikci a krátké rameno. Takže ty chromozomy jsou celé. No a teď, když teda to konsorcium zvolilo tuto strategii, k čemu to bylo dobré? A otázka je, jestli teda byla úspěšná. A odpověď je naštěstí ano. A my jsme připravili DNA ze všech chromozomů pšenice, respektive ramen, ale nebudu zacházet do detailu. A ty jednotlivé chromozomy byly sekvenované a výsledek byl jednoznačný. Bylo identifikováno poprvé 124 000 genů a byly umístěny na ramena chromozomu. Čili nejenom, že jsme věděli, kde které geny jsou, které geny pšenice obsahuje, ale věděli jsme, na kterých chromozomech jsou. To je zásadní informace, protože šlechtitel potom může odvozovat molekulární markery a ujišťovat se, že ten gen, který ho zajímá, tam opravdu v té populaci a potomstvu má. No a k tomu používá molekulární markery a těch markerů se vyvinulo 3,5 milionu. Čili ten genom byl označkovaný, můžete se představit, jako dálnici, podél jsou nějaké značky, tak těch značek na těch 17 miliardách písmen, tom genomu jsme měli asi přes 3,5 milionu. Tady toto vždycky rád ukazuju, jak ta Česká republika to všechno řídila, koordinovala, vyvinula a potom jsme měli vlastně spolupracující instituce a byly to opravdu všechno velmi prestižní laboratoře a samozřejmě to hlavní bylo, že to bylo vlastně zvláštní téma pro časopis Science, velmi prestižní, kde se tento článek samozřejmě objevil. To bylo 2014 a po této pracovní verzi genomu pšenice byla samozřejmě snaha dokončit ho tak, aby už se ta chybějící místa doplnila, opravili chyby a dostali jsme takzvanou referenční sekvenci. To je vlastně vzorová sekvence genomu, něco jak když mají taxonomové ten první exemplář, podle kterého potom ty další položky identifikují a srovnávají, tak tohle je pro genomiky ta referenční sekvence. To už samozřejmě tak jednoduché zdaleka nebylo. Vyžadovalo to opravdu velkou součinnost celého konsorcia, které má členy asi v 68 institucích, přes 2,5 tisíce členů. A tady se vlastně združily všechny možné techniky a technologie, ale já vždycky rád ukazuju, že ty chromozomy tam pořád hrály prim. Zaprvé teda jsme samozřejmě využili tu naši pracovní verzi. K tomu se teda sekvenoval ten genom ještě celý, což už bylo umožněno pokrokem těch sekvenačních technologií. My jsme měli fyzické mapy jednotlivých chromozomů, vysvětlím jenom zájemcům. Některé chromozomy jsme celé sekvenovali, jiné se potom sestavovaly v rámci celé této strategie a k tomu ještě přišla izraelská firma, která celý genom sekvenovala. A k tomu přišly radiační mapy a tak dále a tak podobně. A to, co zdůrazním, je Bionanogenomics Optical Map. Zase vysvětlím posledně zájemcům. My jsme jedna z
prvních laboratoří na světě, která zvládla techniku optického mapování. To optické mapování je zvláštní technika, která umožňuje mapovat sekvence po velké délce chromozomů, čili takové ty obtížné úseky umíme přemostit úseky dlouhé miliony, no několik milionů maximálně bází, což je ale obrovské plus. Čili to všechno bylo obrovské úsilí, ve kterém jsme se nestratili, naopak, dělali jsme spoustu klíčových věcí, no a to vyústilo, já se ještě to možná vrátím, to vyústilo vlastně k produkci genomu pšenice seté, RefSeq 1, čili máme od roku 2017 referenční sekvenci genomu pšenice. To před 10-15 lety nebylo, nikdo nevěřil, že něco takového je možné, čili je to obrovské zadosti učinění. Předpokládáme nebo odhadujeme, že asi 94% sekvence je vlastně zahrnuto v této práci a to je terminologie, ke které se dovolím vrátit, já nevím, jak jsem na to s časem, jestli ještě můžu chvilinku, takže pokud můžu chvilinku, tak jenom to dokončím. A identifikovali jsme asi 100 000 genů. Vidíte, že je jich trošku méně než té pracovní verze, protože samozřejmě tam došlo k určitému upřesnění a byl sestavený atlas transkriptomu, čili víme, kdy které geny jsou zapínané, vypínané, v které části, v které fázi vývoje rostliny. No a ten ohlas je enormní. Ten článek byl publikovaný 2018, opět ve speciálním čísle časopisu Science, ale protože jsme umožnili, konsorcium umožnilo přístup k těm výsledkům ještě před publikací, tak ten ohlas vlastně už zahrnuje i publikace roku 2017, čili jenom během té krátké doby de facto téměř současně s publikací toho hlavního článku už bylo publikováno přes 300 článků, které vycházely z té sekvence, čili to vedle toho potenciálního praktického dopadu té sekvence ukazuje, jaký má obrovský dopad získání té sekvence pro další výzkum, pro snahu porozumět fungování dědičné informace pšenice. Takže asi tolik té pšenici. A já jenom kraťulinko zmíním, naznačím, protože vlastně teď můžete dostat dojem, že tak jste to vytřídili, ty chromozomy, osekvenovali, publikovali, no a můžete jít do důchodu. No tak to je přesně naopak. A tady několik odborníků tady vidím mezi posluchači, kteří dobře ví, že různé odrůdy a různé genotypy se liší dědičnou informací. Takže to, že mám referenční sekvenci genomu pšenice, je hezké, ale mám referenční sekvenci genomu jedné odrůdy. A ještě k tomu Chinese Spring, to jsem neřekl, která je na nic teda v principu. Je to model, je taková myš pro ty genetiky pšenice. Takže pokud chceme izolovat geny a rozumět některým znakům, jako je třeba já nevím, množství lepků, já nevím, obsah proteinu a podobně, no tak potom budeme muset pracovat i s odrůdami, které v uvozovkách jsou užitečné a ty znaky mají, nebo mají geny rezistence. To znamená, že vlastně stojíme před problémem, že referenční sekvence určitého druhu nestačí, ale zajímá nás sekvence genomů jiných odrůd, včetně krajových, a sekvence genových planých příbuzných druhů, ze kterých možná chceme přenášet ty znaky do těch pěstovaných odrůd. No pokud to tak je, tak i při všem, co je dneska k dispozici při sekvenování, stojíme před problémem opět gigantickým, jak sekvenovat takové množství genomů, kdo to bude analyzovat, kdo to bude platit, kdo to bude dělat. Čili my, odpověď na to, co s tou naší strategií je, jsme ještě více busy než předtím, máme ještě víc práce než předtím, protože teď se teda dokončila sekvence jednoho genomu a teď celý svět sekvence z určitých odrůd pšenice a je nezajímá celý genom. Oni ví, že gen pro nějaký znak je na jednom chromozomu a oni chtějí sekvenovat jenom ten jeden chromozom. Proč by sekvenovali 17 000 milionů bází, když mohou sekvenovat 800 milionů? Takže my dnes spolupracujeme na celé řadě projektů, které jsou zaměřeny na klonování genů, vývoj molekulárních markerů a tam všude ta naše technika to samozřejmě velmi zjednodušuje a pochopitelně, že ty výsledky mají i biologický rozsah, protože odhalujeme funkce různých genů, molekulární podstatu určitých znaků. Tak. Já jsem nachystal příklad izolace jednoho genu, ale to dělat nebudu, když tak můžu zmínit a abych dodržel čas, dovolím si poděkovat celému našemu týmu, my jsme se postupně rozrostli i díky podpoře akademické prémie. Je to mezinárodní tým, kde máme kolegy z Číny, ze Španělska, a já to asi zapomenu, z Indie, a já nevím ještě odkud, a včetně všech těch návštěv, které k nám chodí. Je to mladý tým, nesmírně motivující, úžasný pocit, pan kolega Pečinka se vrátil z celou laboratoří z Max Planck ústavu, čili přešel, rozhodl se, když viděl naše podmínky a naše práce, rozhodl se, že teda se usadí zpátky a že z Max Plancku se přesune do Olomouce.
No a ty mezinárodní spolupráce, to už vůbec nejde vyjmenovat, omlouvám se za tato konstatování, tak já jsem si dovolil zmínit ty naše klíčové spolupracovníky, profesor Bikrangi a Kansas State University, ti vlastně stáli u základu projektu sekvenování genomu pšenice, kansasští šlechtitelé byli jedni z prvních, kteří pochopili, že bez pokroku v molekulární biologii a genomice to šlechtění dále nepůjde, takže stimulovali to konsorcium, které potom vzniklo, a jeho ředitelka je Kelly Eversole, ústav Gatteslebenu, se kterým jsme poprvé sekvenovali izolované chromozomy, Johnny Descent, slavné centrum výzkumné, se kterými jsme vyvíjeli techniky klonování genů, NCSIRO, podobně v Austrálii, ústav v Mnichově, který byl naprosto klíčový pro vývoj těch nejnovějších technik bioinformatiky a podobně francouzský ústav INRA a univerzita v Curychu, ale těch ústavů byla celá řada a samozřejmě mnoho grantových agentur a projektů, které jsme měli. No a já bych nakonec chtěl využít poděkování akademii, to jsem neměl nachystané, protože jsem věděl, že přijde paní předsedkyně, protože jsem nevěděl, že přijde paní předsedkyně, ale přece bych chtěl využít to a poděkovat za tuto podporu. To je podle mě nejlepší způsob financování vědy. Pokud má akademie nebo ten donátor důvěru v toho, kdo ty peníze dostane, jsou to nejlépe využité peníze, protože my jsme nestráceli čas úřadováním, reportováním, my jsme se věnovali práci a doufám, že jsme ty peníze dobře využili. Umožnilo nám to účast opravdu v těch nejambicioznějších projektech čtení. Já jsem neměl čas a možnost mluvit o sekvenování genomu ječmene, sekvenování genomu žita, který byl teprve publikovaný, sekvenování hrachu, které bylo submitováno. Čili my jsme se opravdu podělili na důležitých plodinách. A tyto všechny mají obrovské genomy, minimum je 5 miliard bází. Dnes už se podílíme na izolaci důležitých genů, čili přispíváme k tomu, aby bylo možné šlechtit odrůdy s požadovanými vlastnosti, odolné proti tomu. No a díky té účasti na těchto prestižních projektech ta žeň těch špičkových publikací byla opravdu obrovská. Měli jsme spoustu publikací v Science, Nature, Nature Genetics, Nature Biotechnology a podobně. No a ten ohlas, kromě toho, co jsem ukazoval, to, jak byly ty práce vlastně další, které navazovaly na ty práce, tak jenom ty naše práce, na které jsme se podíleli, byly během tohoto období citovány téměř 4000krát, což je zase opravdu velký úspěch. No a když děkuju, tak ještě bych chtěl poděkovat také našemu ústavu, Ústavu experimentální botaniky a řediteli našeho ústavu, panu doktoru Wagnerovi, od kterého jsme měli neomezenou podporu, bych řekl, takže opravdu nám nic nebránilo v tom, nemohli jsme se nikdy na nic vymlouvat a mohli jsme se věnovat opravdu jenom práci. A konečně přece jenom je snaha, a v té dnešní době to je stále aktuálnější, snaha přenášet získané výsledky do praxe, takže možná kromě toho všechno, co už jsem zmínil, je dobré připomenout, že my si to dobře uvědomujeme a v rámci programu Strategie AV21 a programu Potraviny pro budoucnost jsme zřídili aplikační laboratoř, tady jsme právě s panem ředitelem a otvíráme tu laboratoř a ta laboratoř si klade za cíl všechny tyto výsledky a zkušenosti přenášet do praxe, respektive navazovat spolupráci s ústavy aplikovaného výzkumu. A jsou tady kolegové z ústavu šlechtitelského ovocnářského, teď jsem to zkomolil, to jméno, omlouvám se. S nimi spolupracujeme třeba na šlechtění třešní, nebo začínáme používat ty moderní metody ve šlechtění třešní, ale nejenom tak, protože jsme se stali a velmi rádi účastníky projektu Národního centra kompetence Biotechnologické centrum pro genotypování rostlin. Čili tady myslím si, že i tady vlastně nestrácíme čas a nenecháváme plavat vlastně důležité aktivity, které pomohou i naší společnosti a šlechtění lepších rostlin udržitelnému zemědělství, lepší výživě, kvalitnější výživě a podobně. A já vám tímto děkuji za pozornost a těším se na otázky.